Co tomu říkáte? Já jsem nadšen. Velmi se mi líbí jeho hra, je to prostě klasika. Jak to přijde vám, pane Růžičko? Tak jako by já tohle radši neznám, jo, ale jako si nějak hraje, ne, nějak dobře. No, on zase dělá takhle často srandu, takhle rád žertuje. Ale to byl on, kdo mě dneska vzal do divadla na Kamínka, viď? Jo, kultura.